V dubnu 2019 Česká televize v rámci pořadu Reportéři ČT zveřejnila reportáž v kancléřově panství. V ní obvinila vedoucího kanceláře prezidenta republiky Vratislava Mynáře a osvětimanský spolek Chřibák z porušení dotačních podmínek na rekonstrukci turistické ubytovny a ze zatajení informací důležitých pro udělení dotace. Podobně jako diváci České televize si i my klademe otázku, zda to tak bylo doopravdy, nebo se jednalo jen o naivní pokus o diskreditaci Vratislava Mynáře. Pojďme se sami nyní podívat, jak to ve skutečnosti bylo a co je na celé reportáži pravdy. Vítejte v Osvětimanech. Jmenuji se Vratislav Mynář a jsem kancléřem prezidenta republiky Miloše Zemana. Před 14 lety jsem vybudoval lyžařský areál, sjezdovku a dva vleky. A tuhle restauraci. To, co vidíte za mnou, je penzion malovaný, který provozuji, ale nikdy nepatřil ani mě, ani z žádné mých firem, jak lživě tvrdí některá média v čele s Českou televizí. Stačí se podívat do katastru nemovitostí. V roce 2006 jsem společně s místními založil občanské sdružení Chřibák. Jeho předsedou je bývalý starosta, nynější místostarosta Otakar Berka a já jsem v tomto spolku hospodářem. Chřibák vybudoval cyklostezku, parkoviště u fotbalového hřiště, novou travnatou plochu včetně oplocení a závlah a plochu s umělým povrchem. Dále se mu podařilo vybudovat fotbalové šatny a zrekonstruovat původní fotbalové hřiště se závlahy a s oplocením. Na všechno tohle získal dotaci z Ministerstva mládeže, školství a tělovýchovy v roce 2007 ve výši 13 milionů korun. Všechny tyhle stavby, všechna tahle zařízení slouží veřejnosti a našim občanům. Spolek Chřibák chtěl dále na místo zchátralé nevyužívané budovy postavit ubytovnu pro sportovce. Podařilo se mu na to získat další dotaci ve výši 13 milionů korun. To stačilo na hrubou stavbu, střechu a okna. Příslušné ministerstvo to začátku samozřejmě vědělo. Předložený projekt byl rozdělen do dvou fází a my jsme dostali dotaci 1 fází 1. Spolek Chřibák vzhledem pravidlům ministerstva školství tak logicky předpokládal, že dostane dotaci i na druhou fázi projektu. To znamená na jeho dokončení. To se ale nestalo, další dotaci spolek Chřibák nezískal. Místo ubytovny jsme tak měli jenom prázdnou hrubou stavbu. Naše chyba to sice nebyla, ale nějak jsme to museli vyřešit. Každá dotace z ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy musí být uzavřena takzvanou ZVA, tedy závěrečným vyhodnocením akce. Ten dokument je tady a jasně se v něm říká, že jediné pochybení je, že jsme používali neúplný název stavby. Ale ministerstvo to s výhradou akceptuje a řízení ukončuje. Není tedy pravda, že bychom nedodrželi dotační podmínky. Splnili jsme všechno, na co jsme dotaci dostali, a následná kontrola v rámci ZVA nám dala za pravdu. A určitě není pravda, že bychom měli dotaci vracet. Pravdou ale je, že jsme se tehdy rázem ocitli ve velmi nepříjemné situaci, kdy nám na krku zůstala nedokončená stavba, která pro nás neměla žádné praktické využití. Po dvou letech, kdy nedokončená turistická ubytovna ve stádiu hrubé stavby pustla bez využití, přebrala projekt společnost Clever Management Vratislava Mynáře. Ta rozjíždí dostavbu objektu jako penzionu s dvojnásobným rozpočtem 26 milionů korun. My jsme na dokončení stavby neměli peníze a objekt jsme samozřejmě nikomu prodat nesměli. Jediné řešení bylo uzavřít dohodu s někým, kdo by stavbu dokončil z vlastních zdrojů. Jediný, kdo o to měl zájem a měl na to také prostředky, byla firma Clever Management. Spolek Chřibák na základě dohody s Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy s touto firmou uzavřel smlouvu o krátkodobém pronájmu. Tato smlouva umožnila dokončení stavby v souladu s podmínkami Ministerstva školství tak, aby došlo k naplnění původního programového účelu dle podmínek ministerstva. To se podařilo a v tomto okamžiku v souladu se zákonem firma Clever Management předělává projekt na penzion se standardním vybavením. Místo turistické ubytovny dnes zde stojí tenhle penzion. Stále patří Chřibáku, i když jsme do něj investovali 26 milionů korun vlastních zdrojů. Tato investice se za mého života nikdy nevrátí. Kdybych věděl, co vím dnes, nikdy bych to nedělal. Že mě bude skandalizovat Česká televize za to,
že jsme z vlastních zdrojů dokončili záměr, na který stát už neposlal peníze, i když to občanskému sdružení Chřibák slíbil. Rozestavěná budova tehdy 2 roky chátrala a nebyly peníze na její dokončení. Po dohodě s MŠMT bylo jediné možné řešení – dostavit objekt za vlastní peníze. Pro nás by ale původně plánovaná ubytovna nedávala smysl. Především proto, že pro návštěvníky sjezdovky by úroveň ubytování byla příliš nízká a neatraktivní. Rozhodli jsme se s mým společníkem celý projekt zachránit a přestavit ho na penzion. Vzali jsme vlastních 26 milionů korun a investovali je do toho, co je dnes penzion malovaný. Kdybychom to neudělali, přišlo by těch 13 milionů korun, které tu stát prostřednictvím Chřibáku už proinvestoval, zcela nazmar. Znovu upozorňuji, tento penzion není můj, stále patří spolku Chřibák. Má nemalá investice do něj se za mého života nikdy nevrátí. V průběhu stavby se naskytla možnost požádat o dotaci z regionálního operačního programu Střední Morava. O dotaci firma Clever Management v roce 2009 požádala a dostala celkem 5,9 milionu korun na dostavbu penzionu. Na proces spojený se získáním dotace jsme si najali odbornou poradenskou firmu, která za nás vše vyřizovala. Reportéři České televize mě křivě obvinili, že jsem při tom ROPu zamlčel předchozí dotaci. Kdyby o tom chvilku přemýšleli, došlo by jim, že já jsem nemohl informovat ROP o předchozí dotaci, protože jsem neměl o čem. Žádnou dotaci totiž firma Clever Management dřív nedostala a ani o ní nežádala. K žádosti o naší první a jedinou dotaci jsme samozřejmě dodali rozsáhlou fotodokumentaci a popis skutečného stavu objektu. Díky spolku Chřibák máme v Osetianech krásný sportovní areál. Tento areál využívá veřejnost, naši spoluobčané a hlavně naši sportovci. Naši nejmenší přípravka zde trénují žáci a družstvo mužů zde zehrává také mistrovské utkání. Areál je dále využíván k pořádání kulturních a společenských akcí, můžu jmenovat například Dětský den. Spolek Chřibák je jednoznačně přínos pro městy za Osvětimi. Tak pokud to mám zhrnout, spolek Chřibák nepochybil při čerpání dotací z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Spolek Chřibák nepochybil při pronájmu hrubé stavby společnosti Clever Management, protože se jedná o krátkodobý pronájem a zvědavý MŠMT po dobu udržitelnosti projektu. Bez této smlouvy by nebylo možné podmínky dotace vůbec naplnit. Spolek Chřibák nebude muset vracet dotaci 13 milionů, protože k tomu není žádný důvod. Společnost Clever Management nepochybila při podání žádosti na dotaci z ROPu Střední Morava a nebýt společnosti Clever Management nikdy nemohly být naplněny původní projektové záměry ani dotace MŠMT. Takzvané podmínky udržitelnosti obou dotací byly splněny. Reportáž reportérů České televize uvedla 5 lží a křivně mě obvinila z machinací a podvodů, na kterých není ani zrnko pravdy. Nenechám si to líbit a moji právní zástupci už nyní připravují žaloby a trestní oznámení. Je mi jasné, že reportéři České televize nepotřebují znát pravdu a nechtějí říkat objektivní pravdu, ale já se budu bránit. Vše, co vám tady tvrdím a uvádím, mám podloženo listinnými důkazy. Tímto úplným dotačním spisem. Tento dotační spis reportéři České televize pod taktovkou Marka Wollnera neměli a ani nechtěli mít. Přesto se neštítili zveřejnit živou reportáž, která měla negativní dopad nejen na mě, ale celou moji rodinu. Diváci reportérů ČT začali po odvysílání této reportáže mé manželce psát zprávy typu: měli by ti vystřílet rodinu, tvůj manžel by měl viset, už nikdy by se ti neměl narodit další bastard. Dovolím si uvést, že má žena v té době byla v 5. měsíci rizikového těhotenství. Někdo by se mohl zeptat, proč jsem se odmítl s reportéry České televize bavit a takhle jasně a stručně jim to říct a vysvětlit. Odpověď je jednoduchá. To, co jste teď viděli, by se do České televize nikdy nesmělo dostat. Reportéři ČT by moje odpovědi scenzurovali, překroutili, účelově se stříhali tak, abych sám sebe usvědčoval, že jsem největší grázl a zloděj. Mám s tím své zkušenosti z minulé reportáže o rybníce v Osvětimanech, kde divákům zcela zamlčeli celou řadu důležitých faktů. Druhým důvodem je ten, že všechno tohle, co jste viděli, se musel nejdříve zpětně dohledat a dát dohromady. Celý ten příběh začal před 13 lety a já prostě nemám všechno v hlavě a nenosím sebou všechno, co bych mohl mít k dispozici.
A už vůbec ne to, že by jsem tohle měl reportérům povídat v 8 ráno, když na mě čekají před domem cestou do práce. Tohle je celý příběh o penzionu v Osvětimanech.